Vítejte u vysílání Vyškovského magazínu. V tomto vydání uvidíte veřejné představení budoucího lesoparku, vánoční strom na Masarykově náměstí, stávka na školách v pondělí 27. listopadu a na závěr hrajeme si na školáky na základní škole Purkyňova. Dalším z veřejných projednání týkajících se zdvojkolejnění vlakové trati procházející Vyškovem bylo představení investičního záměru vybudování lesoparku na území bývalého areálu Lukrom. Tak jak jsme naznačili už při tom posledním květnovém projednávání, v podstatě se jedná o ten první projekt centrální zóny lesoparku, to znamená v podstatě je to území současného nebo bývalého Lukromu. Ty jednání se posunula zejména, co se týká majetkově, vlastně rozhodnutím zastupitelstva minulou středu jsme nabyli veškeré ty potřebné majetky a v tuto chvíli vlastně připravujeme vše k tomu, aby jsme mohli k 23. lednu příštího roku podat žádost o dotaci. V podstatě ta dotace by měla mít dvě části, pokud budeme úspěšní, a to ta sanační, to znamená na likvidaci celého toho Lukromu současného, kde by ta úspěšnost, nebo respektive kde by ta výše té dotace měla být až 85% a měla by proběhnout, řekněme, někdy na podzim příštího roku. A pak je to ta infrastrukturální, to znamená ta samotná výstavba sítí, komunikací a samozřejmě té aleje a lesoparku, ta by pak na to měla navazovat, řekněme, někdy na přelomu let 25-26. Tam tu výši dotace v tuto chvíli neumíme úplně přesně specifikovat, protože jsou tam poměrně složité výpočty, ale především ještě samotná ministerstva, to znamená Ministerstvo životního prostředí a Ministerstvo pro místní rozvoj si nevyjasnili některé své názory na to, jak ta dotace byla vypsána. Tady se jedná o něco, co ten Vyškov výrazně změní. To zdvojkolejnění, tak jak to tady bylo vlastně v tom 19. století, potom na to navazoval cukrovar, to výrazně mění tvář toho Vyškova. Tady samozřejmě to není o tom, že by tady přišlo něco nového, ale bude to v podstatě rozšířené. Částečně to tu tvář toho města Vyškova, hlavně na té východní části, změní. Nicméně, co zcela změní ten Vyškov, je možnost té dopravy, ať už směrem na Přerov nebo na Brno, kdyby to v podstatě mělo jezdit v nějakých 15-minutových intervalech s tím, že ten dojezd je do 15 minut. Staneme se jakýmsi zájmovým územím pro zhruba 40 000 lidí, pro kterou ta spádovost je plánována, to znamená, na to musíme navázat těmi projekty, které neustále zdůrazňujeme, to znamená zejména vymístění toho nákladového nádraží a vybudování patřičného počtu parkovacích míst. Politické vedení města Vyškova velmi silně cítí potřebu investiční záměry spojené se zdvojkolejněním a na ně navazující další stavební úpravy a změny vysvětlovat a seznamovat s nimi veřejnost. Tuto transparentnost chce radnice nabízet ve více zdrojích informací a samozřejmě dalšími veřejnými projednáváními. Já si myslím, že vycházíme z toho, co jsme tady zažili v tom květnu, kdy ty dotazy se mnohdy opakovaly. Já jsem přesvědčený i po tom, co vlastně se tomu fakt věnujeme velmi podrobně den co den a jsou to desítky, stovky jednání a ten problém nebo celá ta výstavba nejenom toho lesoparku, té centrální zóny, ale toho celého zdvojkolejnění je nesmírně složitá. A nejenom nesmírně složitá pro nás z hlediska různých majetkových, zájmových a samozřejmě i z hlediska té úřední činy, protože to je o armádě, je to o správě železnic, o státu jako takovém a jiných úřadech, jsou složitá. A samozřejmě my už jsme trošičku zaslepeni, nebo máme tu provozní slepotu a některé věci jsou pro nás samozřejmostí a neumíme je úplně vysvětlit tak, jak se domníváme, že jsou jasné. Čili pro mě ty dotazy, které tady dneska padaly, byly naprosto jako bezproblémové. Myslím, že jsme na vše se snažili odpovědět a i z toho posledního dotazu bylo zřejmé, že byť jsme si mysleli, že jsme odpověděli, tak ne asi zcela jasně, takže já si myslím, že jsou to naprosto jako legitimní dotazy a znovu říkám, on ten problém je opravdu velmi složitý. Jsme přesvědčeni, že ty velké investiční akce, které město do budoucna čekají, je potřeba z veřejnosti
seznamovat, to, co nás čeká, protože doopravdy nebavíme se o výhledu teď, že zítra začneme. Veškeré ty akce, které nás čekají a které se postupně budou uvolňovat na tomto novém webu Nový Vyškov, tak některé mají dopad okamžitý a některé jsou třeba plánované v horizontu 10 let a to město v tom vývoji nějakým půjde. A jsem přesvědčen o tom, že ten nejužší kontakt s občanem je ten nejlepší, který může být. Víte, že jsme kdysi historicky měli už spuštěný projekt Starostoven, na jaře ho budeme obnovovat a půjdeme zpátky mezi občany tak, aby jsme se dozvídali to, co je tíží vyloženě bezbariérově s tím přímým kontaktem. Ale tady ty velké věci je potřeba, ať už architekty, na projektor, promítat a ukazovat. Tak za to jsem velmi rád a hlavně mě těší ten zájem veřejnosti, který o tato projednávání je. A samozřejmě i začali jsme s tím, že pořizujeme audiovizuální záznam a ten dále poskytujeme a šíříme, aby občané, kteří nemohou si udělat čas nebo z nějakých důvodů nemohou za námi přijít osobně, aby se na to mohli podívat a následně nám případné dotazy napsali. Ty dotazy mohou znášet už na tom novém portálu novyvyškov.cz a nebo se samozřejmě přímo obracet na město Vyškov. Snažíme se jít cestou jaksi vizualizací, které samozřejmě budou přibývat, cestou různých obrázků, mapových podkladů v rámci projektových vizualizací a tak dále, a tak dále. A na základě toho jsme se rozhodli vlastně vybudovat nový masivní web, jmenuje se www.novyvyškov.cz, samozřejmě bez diakritiky, samozřejmě bude na něho odkaz i v rámci našich webových městských stránek. A na tomto vlastně webu budeme představovat všechny věci týkající se zdvojkolejnění, to znamená v tuto chvíli ten web je již spuštěn, je živý a určitě tam vlastně, kdo se připojí, najde nějaké základní informace právě k té centrální zóně a k tomu lesoparku. Není to web, který by měl v podstatě být hotov v rámci nějakých dnů, týdnů ani měsíců. Je to web, který tady by měl žít s tím Vyškovem dalších x let, protože samozřejmě, tak jak jsem říkal, nebude to jenom o tom zdvojkolejnění, bude to i na o těch návazných akcích nejenom města. To znamená, v podstatě je to o tom, že my tam chceme ty informace průběžně doplňovat, tak jak vlastně se ty jednotlivé investiční celky, které chystáme, budou připravovat a budeme mít co zveřejnit, co té veřejnosti jak si chtít vysvětlit. To je jedna věc. Druhá věc, rozhodli jsme se po nějaké diskuzi, že tam budeme pouštět vlastně větší investiční celky, které nemají z hlediska investorství s Vyškovem nic společného. Jsou to typicky developerské projekty, ať už je to bytová výstavba, případně nějaká průmyslová, ale jsou to významné akce na území města Vyškova. Samozřejmě je to po dohodě a písemném souhlasu s tím investorem, protože jsou to jako jeho práva a je to jeho rozhodnutí, ale zatím se všema, co jsme jednali, tak jsme tu shodu našli. Je to teď otázka nějaké přípravy, vizualizací. Je to o tom, že i ten developer většinou chce a je to v jeho vlastním zájmu se pochlubit. Takže všechny tyhle ty informace by měli spoluobčané a všichni ti, co se o to budou zajímat, na těchto stránkách nalézt. A já bych byl rád, aby tam nalezli hlavně všechny relevantní informace, protože už jsem zaznamenal různé divoké historky o tom, co nás čeká a nemine. Takže i to byl důvod, proč jsme tady k tomuhle tomu přistoupili. Adventní čas se nezadržitelně blíží a s ním i slavnostní rozsvěcení vánočního stromu. Jaký druh jehličnanu letos budeme obdivovat a odkud se přesunul na Masarykovo náměstí? Tentokrát jde o Douglasku Tisolistou a převezena byla z Brňan 21. listopadu v podvečer za přítomnosti desítek zvědavých občanů. Že nyní stojí pevně na svém místě, se můžete přesvědčit jak osobně, tak z našich záběrů. Slavnostní rozsvěcení stromu proběhne první adventní neděli 3. prosince od 16 hodin.
Pokud jste ale vy nebo vaše ratolest už nedočkaví, vůbec první blikající světýlka se letos rozsvítí v Dědicích u kostela Nejsvětější Trojice už 25. listopadu. Ať už vás informovala celostátní média nebo sociální sítě, jistě jste se doslechli o plánované stávce mateřských, základních a středních škol, kterou vyhlásili školské odbory v úterý 7. listopadu v reakci na snižování státního rozpočtu a jeho dopadu na platy nepedagogických pracovníků. Které vyškovské školy se do stávky zapojí, nám zodpověděl místostarosta Karel Goldemund. Je čtvrtek 23. a k dnešnímu dni víme a bylo nám oznámeno, že do stávky vstupují všechny základní školy, to znamená všech 6 základních škol, a ze 12 školek do ní vstupují 4, to znamená Letní pole, Puškinova, Sochorova a Jarní. Tyhle zařízení, to znamená jak ty základní školy, tak školky, budou zcela uzavřené. Podle těch informací, které máme, ty rodiče byli už informováni a v podstatě nám jako zřizovatelům nezbývá, než to respektovat, protože je to právo vlastně těch škol a školek. Hrajeme si na školáky představuje zábavné odpoledne pro všechny děti mateřských školek, které se nadšeně vydali do budovy základní školy Purkyňova, aby se seznámili s odbornými učebnami, staršími žáky a zajímavou náplní vyučovacích hodin. Předškoláci se na to velice těší, se školkami spolupracujeme dlouhodobě. Kromě tady této akce, která každoročně má velký úspěch v mateřských školkách, protože děti chodí ze stanoviště na stanoviště, vyzkouší si, jak to tady ve škole funguje, zjistí, že škola není jenom o učení, ale že je to i spousta zábavy, tance, projektových akcí, počítačů, tělocvična, takže děti z mateřských školek jsou nadšené. Máme tady asi 10 stanovišť, kde se střídají různé aktivity, je to chemie, přírodopisu, počítačové učebně, v tělocvičně a vlastně žáci mateřských škol si vyzkouší, jaké to bude, až nastoupí k nám do školy. V chemii ukáže paní učitelka jednoduché pokusy, hlavně aby viděli žáci, že to má nějaký efekt, že chemie není zas tak nebezpečná, jak se říká, ale že jsou tam i ty barevné čmoudíky, které se dětem určitě líbí. V ateliéru výtvarné výchovy děti zkoumali různé látky, malovali a tvořili. V tělocviku rozhýbali všechny svaly na opičí dráze, v hudební výchově procvičili hlasivky a na bazéně, ne, neplavali, ale povzbuzovali starší žáky. Já jsem tady asi 18. rok a myslím, že se to konalo už předtím, než jsem nastoupila. Takže je to dlouhodobá tradice a řekla bych, že ten úspěch to má. Líbí se to jak dětem, jak našim dětem, tak těm dětem z mateřských školek a líbí se to i paním učitelkám z mateřských školek. K školy potřebují do prvních tříd nové a nové žáky. A druhá stránka věci je, že my jsme taková škola v pohybu a dlouhodobě u nás funguje projekt, kdy spolupracují starší ročníky s mladšími, takže teď, když si vzala třeba 8. A na starost ty naše předškoláčky, tak se o ně vlastně celé dopoledne starají a vyzkouší si i v praxi, jaké to je pečovat o toho malého prcka. V podobném duchu probíhá na škole známý projekt Žijme spolu, pomáhejme si, který každoročně propojuje žáky nižších a vyšších tříd skrze společné aktivity. Princip spočívá v tom, že spolupracují dva nejstarší ročníky ve škole se dvěma nejmladšími ročníky, takže osmákům se přidělí prvňáci, kteří potom 2 roky ty třídy spolupracují. A ti starší pro ně vytváří program, zažívají spoustu společných akcí, chodí pouštět draky, jedou třeba i 2 dny na Baldovec, pomáhají si v tom lanovém centru. Zaměřeno je to i na prevenci, takže vytvářejí ti starší pro ně aktivity, jak se vyhnout kouření, jak nezblbnout z internetu a podobně. Výsledkem je, že tady na téhle škole řešíme minimální počty šikany. A opicí my říkáme v angličtině manky. Manky, výborně.
Již 2 roky vždy od dubna do října probíhá ve Vyškově projekt nazvaný Asistent pro volný čas dětí a mládeže. Na více informací jsme se zeptali koordinátorky prevence kriminality magistry Tatiany Vičanové. Hlavním cílem tohoto projektu bylo trávení volného času dětí a mládeže ve Vyškově, kteří nemají žádné možnosti využívat svůj sportovní potenciál k tomu, aby se mohli projevit a svoji energii vydat účelným způsobem. Zamysleli jsme se nad tím a dohodli jsme se školama ve městě Vyškově možnost využít školní hřiště pro odpolední trávení volného času volnočasovými aktivitami, to znamená neorganizovaným způsobem. Děti se vyjadřují k projektu velice spokojeně, mohou si zapůjčit sportovní potřeby, nemusí je tedy vlastnit. Hlavním cílem projektu je vlastně minimalizace sociálně patologických jevů, které se projevují u naší mládeže, zejména vandalismus, drobné krádeže, dopouštějí se přestupkového jednání a tím, že budou trávit volný čas aktivně, tak bychom chtěli formovat jejich názory, formovat jejich hodnotovou orientaci a také jejich zdravý životní styl. Na jakých školách tento program probíhá? Takže projekt probíhal v loňském a předloňském roce na 4 vyškovských školách. Byly to školy Letní pole, Purkyňová, Morávkova a Tyršova. Samozřejmě ta hřiště využívají děti zejména z blízkosti těchto škol. Vy jste jedni z asistentů, kteří dětem pomáhají. Jaké vlastně na těch hřištích probíhají aktivity? Já pracuji na hřišti školy Purkyňová a jinak aktivita dětí při sportování je nejvíc kopaná. Lehká atletika, odbíjená. Já pracuji na letním poli u základní školy a obdoba, co říkal kolega, je i u nás. Nejvíc se zajímají o kopanou, ale i o tenis, který bohužel zatím nemůžeme dělat, než se upraví hřiště. Pak je tam lehká atletika, chodí tam hodně hokejisté, kteří tam provádí celou letní přípravu a ostatní, kteří tam chodí, mají zájem i o trampolínu, kde by potřebovali nějakou menší pro základní skoky, které bychom tam mohli naučit, poněvadž my jako asistenti máme i na starosti, abychom je i něco naučili, nejen abychom je tam organizovali. Jaké máte s těmi dětmi zkušenosti? No tak ze začátku ten první rok to byla taková zkouška. To jsme se navzájem tak okukávali, kdo, co a jak. Pak jsme zjistili, že děti, které tam chodí, mají dost špatné zázemí, zvlášť někteří doma, a proto se rádi na to svoje sportoviště, které si oblíbili, chodí sportovat. Setkali jste se s nějakými problémy, zraněními, nebo všechno probíhalo zatím v klidu? Tak žádné větší zranění tam nebylo, takové drobnější, tak to se hned tam ošetřilo, mám tam dobře vybavenou lékárničku. Jinak chování dětí bylo slušné, vyskytly se tam nějaké takové ty vulgárnější výrazy od děcek, tak pokud jsem mohl, tak jsem je usměrnil, ale oni to moc neposlouchají. A taky se tam vyskytlo, že byla tam snaha několika dětí tam poškodit plod, a tak jsem přivolal městskou policii a zjednali pořádek. Na základní škole Letní pole bylo opraveno školní hřiště. Děti tam začaly využívat hladkou asfaltovou plochu k provozování skateboardu a k jízdě na kolečkových bruslích. Tyto děti se spojily a vznikla iniciativa za vybudování skateparku, která teda byla podpořena zastupiteli, byla již schválena a do budoucna se počítá, že by tento skatepark byl vybudován. Náčelník štábu obrany britských ozbrojených sil admirál Sir Michael Boyce navštívil minulý týden v pátek vojenskou akademii, aby se setkal s velitelem vojenské akademie, britskými vojáky a studenty, kteří se účastní kurzu organizovaného BMET CEE. Návštěva byla pokračováním programu po účasti na summitu v Praze. Jako nejvyšší britský vojenský představitel je náčelník štábu obrany hlavním vojenským poradcem pro vládu a vedení ozbrojených sil.
BMET CEE je součástí projektu Outreach, který se zabývá otázkami dvoustranné spolupráce s partnery ze zemí střední a východní Evropy. Cílem projektu je pomoc při demokratizaci ozbrojených sil v zemích střední a východní Evropy a podpora rozvoje efektivních a demokratických principů obrany v regionu. Projekt také usiluje o rozvoj interoperability mezi armádami NATO a jejich východními partnery. Od roku 1992 poskytovaly britské ozbrojené síly pomoc armádám zemí střední a východní Evropy formou ad hoc týmů. Tyto týmy dosáhly vynikajících výsledků, nicméně se ukázalo, že skupina trvale umístěná v regionu bude efektivnější. Na základě smlouvy mezi vládami České republiky a Velké Británie byl proto v srpnu 2000 umístěn do Vyškova BMET CEE. Vyškov je hlavním střediskem výcviku armády České republiky a poskytuje BMET CEE přístup k moderním výcvikovým a zabezpečovacím zařízením. Výcvikové týmy v jednotlivých partnerských zemích působí na základě vyžádání, které se uskutečňuje cestou přidělenců obrany Velké Británie. Týmy jsou vysílány z Vyškova a kdykoliv je to možné, využívají na místě absolventy kurzů z Vyškova. Tyto výcvikové týmy jsou důležitým příspěvkem k reformnímu procesu a znamenají krok vpřed, protože vytvářejí předpoklady k soběstačnosti v daném místě. Příslušníci Vysoké vojenské školy pozemního vojska ve Vyškově ve čtvrtek 14. listopadu 2002 uctili památku Dne boje za svobodu a demokracii. Pietní akt byl zahájen položením věnce u sochy studenta umístěné v areálu vojenských škol a projevem místopředsedy Akademického senátu Vysoké vojenské školy pozemního vojska Milana Podhorce, jenž v historických souvislostech připomněl a ocenil odvahu těch, kteří se neváhali postavit na odpor bezpráví, agresi a totalitě. Účastníci vzpomínkové akce pak minutou ticha uctili památku všech hrdinů, kteří bojovali za svobodu a demokracii své vlasti. Asociace Paprsek ve spolupráci se speciální školkou pro astmatické a alergické děti uspořádala minikurs míčkování. Míčkování, odborně nazýváno míčková facilitace, je pro mnohé z nás naprosto neznámý pojem. Jedná se o komplexní masážní metodu, která je pro mnoho rodičů astmatických dětí ze speciální mateřské školky na Sochorce již dobře známá. Je to léčba podpůrná, která výrazně pomáhá při léčení astmatu, dlouhotrvajících zánětů průdušek, u dětských skolióz i vad držení těla. Relaxuje a protahuje břišní, hrudní a krční svaly a svaly pánve, páteře a pletence ramenního. Metoda je hodnocena velmi pozitivně, kde bezprostředně po provedeném úkonu dochází například k 7 až 23% zlepšení výdechové rychlosti. Toto vše a ještě více se o této metodě dozvěděli účastníci již zmíněného minikurzu, který byl uspořádán v areálu speciální mateřské školky na Sochorově ulici. U příležitosti 110. výročí narození Jana Šoupala uspořádalo městské kulturní středisko koncert, na kterém vystoupili moravští učitelé a vyškovský smíšený pěvecký sbor. Mezi hosty byl i dlouholetý dirigent moravských učitelů profesor Tučapský, rodák z Opatovic, který nám odpověděl na několik otázek. Jak vzpomínáte na éru, kdy jste pěvecké sdružení moravských učitelů sám dirigoval? No, byla to, řekl bych, slavná a pro mě nesmírně důležitá éra, protože převzít toto slavné těleso z mezinárodní pověsti nebylo snadné a nebylo to snadné převzít to po takových velkých dirigentech, jako byl zakladatel Ferdinand Vach a Jan Šoupál. Čiže já jsem si byl vědom té závažnosti, když jsem tuto práci přebíral. No, dělal jsem, co jsem mohl. No, a bylo to skoro 10 let, když jsem to vedl. A přiznám se, že velice nerád jsem tuto práci končil. A to nebylo z mé vůle. Jsem byl víceméně donucen této práce zanechat. A bylo mi toho nesmírně líto. Při té své práci jste se i osobně s Janem Šoupalem určitě seznámil a setkal. No samozřejmě, s Janem Šoupalem jsem vlastně spolupracoval a byl stále pod jeho vedením, ještě když jsem tam zpíval. A v pozdějších letech jsem byl jeho zástupce, čili jeho asistent. Poslední 2-3 roky, kdy Jan Šoupal už byl velmi nemocný, jsem vlastně dělal většinu té práce sám. Nejenom přípravy repertoáru doma, ale také s
zkoušek pracovat ve zkouškách s celým sdružením a i ty veřejné koncerty, ty už jsme dirigovali zhruba na polovinu, že Šoupal už fyzicky vlastně nestačil, čili asi polovinu koncertu dělal on a polovinu já, čili ta odpovědnost postupně přecházela naprosto na mě. Dnes večer zazní i některé vaše skladby, můžete je nějak přiblížit? Velice se těším na tyto skladby, některé z nich uslyším vlastně tady ve Vyškově poprvé. Já jsem je sice napsal v Londýně pochopitelně, ale dosud jsem je neslyšel. Bude to například ten velký cyklus, vlastně kantáta, tři žalmové zpěvy. Je to na latinský text s doprovodem varhan a věnoval jsem to vlastně moravským učitelům. Čili těším se nesmírně na to, že tuto skladbu, závažnou skladbu, uslyším. A ještě důležité je to proto, že varhanního partu se ujal výborně bývalý ředitel hudební školy Antonín Jíša. Pro tento koncert jsem složil takovou legrační záležitost, takovou montáž několika sborových písniček, kde se uplatní nejenom pěvecké sdružení moravských učitelů, mužský sbor, ale také místní pěvecký sbor ve Vyškově, který diriguje Filip Macek. Jo? Mm-hmm. A tato skladba má název Vyškovečku Vyškové. Ty texty jsem si vybral z moravských lidových písní ze Sušilovy sbírky a jedna ta píseň se opravdu jmenuje Vyškovečku Vyškové, jak je mi teskno po tobě. A jiná, hned další píseň je o Slavíkovicích, Slavíkovice, což je u Rousinova, mm-hmm. čili také na okrese. No a poslední píseň je Vandrovalo děvče a poslední verše jsou, kdy děvče si vyčítá, že ji nikdo nemůže potěšit, že ta tučapská chasa je příliš pyšná. Samozřejmě to se týká ne mě, možná, že jsem také pyšný, já nevím, ale nejsem, já jsem skromný. Ale týká se to právě chasníků z Tučap, což je vesnice tady nedaleko u Vyškova. A jenom přiznávám, že s touto vesnicí nemám nic společného. To jméno je podobné, ale pochází od někud jinut. Vy jste se narodil v Opatovicích u Vyškova, nyní žijete v Londýně. Jaké jsou vaše pocity při návratu do vašeho rodiště? No, člověk se rád vrací vždycky do svého rodiště. Já vím, že Opatovice jsou velmi chudá a malá vesnice, dnes už je to nakonec součást města Vyškova, ale já, když mám čas a přijedu sem, vždycky se tam rád podívám a zajdu si dokonce na ten nejvyšší řádek domků, který se jmenuje Na Betlémě. A ten poslední domek v té řadě, už blízko lesa, v tom malém domku jsem se narodil já. Čiže já jenom opakuju, já jsem se narodil na Betlémě, nikoliv v Betlémě, tam se narodil někdo jiný, já pouze na Betlémě. A dosud prý se tam říká Na Betlémě, že jsou to ty domečky takhle přilepené ke skále vlastně. Já vám děkuji za rozhovor a přeju, aby se dnešní koncert vyvedl. Děkuji moc, já se také těším a doufám, že se vydaří. Muzeum Vyškovska a Ústav sociální péče pro mentálně postiženou mládež, takzvaný denní pobyt ve Vyškově, uspořádali ve dnech 14. až 19. listopadu ve výstavním sále muzea výstavu prací dětí z denního stacionáře pod názvem Okna do Kořán. Výstava byla zahájena slavnostní vernisáží ve čtvrtek 14. listopadu ve 14 hodin, na které v kulturním programu vystoupili žáci základní umělecké školy ve Vyškově. Smyslem této výstavy bylo přiblížit svět dětí z denního stacionáře ve Vyškově okolnímu světu. Návštěvníci výstavy zde mohli zhlédnout jednotlivé i kolektivní práce dětí, jako byly výkresy, jednoduché i složitější koláže, malbu na sklo a hedvábí, ubrouskovou techniku, tkané koberečky, keramické výrobky a jiné. Touto výstavou chtěli děti i pracovníci denního stacionáře seznámit širokou veřejnost s tím, jak tyto děti chápou a vidí svět kolem sebe i sebe samé a podělit se s ostatními o poetiku, která z jejich prací dýchá. Na základní škole Prukyňova se uskutečnil halový turnaj žáků v Kopané. Informoval nás o něm trenér mladých fotbalistů Miroslav Gibala. Díky tomu, že funkcionáři města Vyškova nám postavili takovýto krásný sportovní stánek, mohou fotbalisti Drnovic uspořádat zimní halové turnaje pro všechny žákovské ročníky.
To znamená nejenom žákovské ročníky, ale i pro hráče přípravek. Těchto turnajů se snažíme udělat 16 za celé zimní období. Doufám, že tady tyto super podmínky pro tréninkovou činnost se projeví i výkonnostně a základní školu Purkyňová pozvedneme i po této stránce. Věřím tomu, že budeme pokračovat ve výkonech takových, jak jsme započali při prvním turnaji, kdy v sobotu při turnaji 88 ročníků, to znamená starších žáků, jsme zvítězili, i když tento turnaj byl obsazený takovými týmy, jako je Zlín, Olomouc, Šardice, prostě 8 mužstev, kde všichni už zkusili ligovou žákovskou soutěž. Věřím tomu, že ve všech věkových kategoriích vytvoříme a vychováme takové hráče, aby Vyškov a celá sportovní veřejnost, která fandí fotbalu, byla spokojená s naší sportovní činností a k tomuto účelu vlastně děláme i tento turnaj.